Ahoj děti, podíváme se na stranu 51, je nadepsána výpočet části z celku. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, výpočet jedné části z celku. Jednu část celku vypočítáme dělením. Prohlížím si úvodní nebo tu horní bomboněru. Obsahuje 4, 8, 12 bombónů. Já mám vypočítat jednu třetinu z 12, takže jednu třetinu z té bomboněry. Rozdělena je na tři stejné části a jak to udělám výpočtem? 12, tři stejné části, 12 děleno třemi rovná se čtyři. Mhm. -hmm. Bomboniera je stejná. Nyní ale mám vypočítat jednu šestinu z 12. Čili těch 12 vydělím 6. 12 děleno 6 rovná se 2. Takže šestiny a všechny obsahují dva bombóny a naše barevná šestina obsahuje tady ty dva bombóny. Jedna polovina z 12. Polovina to jsou dvě části. 12 děleno dvěma rovná se 6. 6, 6. Toto je jedna polovina z 12. To vypadá, že bych to chápal, takže se podívám na první cvičení a přečtu si zadání. Doplňte tabulku. Celkový počet koláčů je v prvním sloupečku, tak to pozor, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Takže tady jich je 12 a tady jich je 6. A já mám vypočítat jednu šestinu těchto asi borůvkových koláčů nebo těch koláčů v první řadě. Takže jednu šestinu dělím na šest stejných částí. 12 děleno 6 rovná se 2. Takže 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, paráda. Takže když jsem to rozdělil na šestiny, dělil jsem vždycky na šest skupin po dvou. Jedna třetina koláčů, teda z těch 12, takže 12 na tři části děláno třema rovná se čtyři. Takže čtyři, čtyři, čtyři v perfektní, čtyři stejné části a jedna ta třetina obsahuje čtyři koláče. Bezva. A teďka ještě poslední jednu polovinu koláčů z těch 12, takže polovina, to jsou poloviny, to jsou dvě části, 12 dělám dvěma rovná se 6, takže 6, 6, takže tohle je jedna polovina z 12, takže 6 bez 2. Tak já si myslím, že jsem vám ukázal, jak se počítá v tuto chvíli šestina, třetina a polovina z dvanáctinu a vy to zkuste že ze šesti. Tak, chvíli si přerušte video a vypočítejte šestinu ze šesti, třetinu ze šesti a polovinu ze šesti. Takže to bylo lehké, no já si myslím. Takže šestina ze šesti. Šest, pardon, šest děleno šesti rovná se jedna. Třetina ze šesti, šest děleno třemi rovná se dvě. Polovina ze šesti, šest děleno dvěma rovná se tři. Tak, bezvadný, tohle vygumujeme, podíváme se na řešení a máme ho. Správně, tak uh, už já mám trošku jasné, jak se počítá nějaká část z celku za pomocí zlomku, já si myslím, že ano.